Ahoj, já jsem Peky a vítám vás u dalšího dílu na Watch Dogs, který tady dlouho nebyl, takže se do toho pustíme. V jednom dílu jsme objevili úplně luxusní bunkr, který bych chtěl snad vlastnit každý pařmen. I já teda. A dneska se podíváme teda na nějaký další mise a takové to. Já nevím, kolikátý je díl. 9. Nevím, proč ukazuju 4. Ale je 9. díl, koukejte tyjo, kolik toho máme na té mapě, teď to tam blikalo úplně, wow. A máme teda 9. díl a v tom 10. budeme, nedoufám, že to nahrává to. V tom 10. budeme dělat vedlejší mise. Takže držte si klobouky a jdeme na to. Dělám si srandu. Někdo říkal, že kopíruju Peťana, ale tak snad víme, že to všichni říká Peťan, tak jako... Nemá to patentovaný, tak se omlouvám. Tak dobře. Už to říkat nebudu. Takže podíváme se, tady je někdy náš ten bunkr. Jo, tady, přesně v tomhle. A my se podíváme na mapu, kde máme nějaký úkol, úkryt. No jo, to je náš obrovský úkryt, bunkr. Tak, ale budeme asi mít i úkryty všechny ostatní, kromě toho baráku, který jsme měli. Ten nám nahradil vlastně ten úkryt. A je to zároveň strašně super... A to tím, že je to ve středu mapy a můžete jet kamkoliv a prostě jste ve středu, tak je to dobré. Tak, a my se podíváme na kampaň, kterou vůbec nevím, někde máme, někde tady dole, kde v tomhle městě jsme snad ještě vůbec nebyli, takže se tady na to těším. A jdeme asi na to, podíváme se, jak jsou tady vysoký ty budovy. Jejeje, to jsem nechtěl, online nic, dobré. Tak. Ale zavoláme si nějaké autíčko, protože s touhle paštíkou tady nechceme jezdit. Ať už je to něco výkonného. Jak vle třeba ten kabát? Teď to husté, to je husté. Takže, levná, sportovní. Já už bych si chtěl dosáhnout toho. Ale vezmeme si popelářský vůz. Oh, jak se to objevilo, přímo před náma. No super, tak. Proč je to originální a nikdo to nás nepozná, že tam jezdí nějaký... Ne, my si budeme zase připojovat tu. A jedeme, to je kára, panečku, no, tak, takový pojízdnej tank bych to nazval. No, moc to nezatáčí, ježišmarja. Tak, ale byly nějaký updaty. Ne, stůj, mos. A to vždycky budeme takhle jako to, jo, takhle čekat tady. Byly nějaký updaty, jak na optimalizaci, tak i na, myslím si, že ovládání, a to auto už se ovládá trošičku jinak. I tohle z to připravilo, ale s tímhle jsem ještě nejel, takže to. A různí lidi do toho přidávají mody na zlepšení grafiky. Já bych si ho tam rád přidal taky ten mod, protože vypadá to fakt superové, ale bojím se, že bych pak třeba nemohl hrát online, anebo by se mi třeba ztratili savey. Díky tomu, že vlastně přepisujete nějaký originální soubory, tak by to pak nemuselo jít a to já bych to nechtěl hrát znova, až sem teda se přiznám. Ale podívejme se, jak náš popelářský, jak vypadá vůz popelářský zvenku. Wow, docela dobře, to je takový truck simulátor, ty vadio. Wow, tak taky se mě ptal, jestli to ním budu hrát. Nebudu hrát Euro Truck Simulator, nebaví mě takovéto hry. Tak, ale bacha, semafor jedeme, zelená, tak. Joj, za to já nemůžu, sorry, byla tam zelená. Takže tak, opravdu se těším, co nás čeká v dalším tomhle. Další zelená, jeďče, no, tak, jak musíme zastavovat vytečí. Nebudeme si, ne, jedeme špatně, na ručku to tady obrátíme. No dobře, no, tak ta ručka moc teda nebyla, no, ale tak budeme to tady přes ten trávník, to nikomu vadit nebude. Tak, už jsme od toho kousek. Ale, co to tady je? Byl nalezen zločin, dobře. Mr. A.K.A. Popelář, jsme tam hned. Takže ukažte zločin, teda když jsme u toho takhle blízko, tak to si to vememe. Takže už to vidíme, už to tamhle vidíme, nějakýho panáčka, co to tam děláš? Co to tam držíš, tu baseballku, chlapečku? Já ho vidím, toho chlapka. Jak prostě, jak jsem mohl být odhalen? Co je, vole, co je tady, co je za problém? No a co máš za problém, kámo? Ha? Tak je úplně v klidu, ne? Tak víte to? Takový vlasy, vnímá. Ha? Jaký problém? Kámo, tíkáš? Oh, cože?
Olele, kam bys mi chtěl dnout? Nějaký zločin spáchal, takže museli jsme to pořešit. Koho ty voláš? No, jaký problém? Co je? No, tak, už jsme to vyřešili. Žádný problémy. Tak, tady si máme tuhle káru. To jo, to vypadá tak. Dobrý. Ty krásu, to se mi líbí tohle auto. Tak to je masakr. Ty jo, plameny z toho šlehaj. Co takové neovladatelné, tak co je zase? Ti policajti zase oni, ty jo, bych si z toho cvaknul. Jej, betonová kostka nám zastavila. Tak. Okidoki. Skováme se tady pod most. Aha. Tak to bude nejlepší v pohodě, ale nějaký vrtulník tam jede, nebo co? Panebože, musíme z toho uniknout z těch žlutých koleček, to je nějaká hledaná oblast, nebo jak to, já si to moc přesně nepamatuju. Tak, dobré, a už se nám to už 12, 11, 10, pohoda, útěk úspěšný, tak ježíš, bacha, mám zelenu, ne? Tak a tady musíme nahekovat tu CTOS stanici. Tak, jdeme na to. Nacházíte se k připojení. No a žádný připojení teda tady nevím. Ježišmarja, sorry no, jsi nás zaradil špatnou rychlost. Tahle, tady to vypadá celá nadějně. Tady pojeme tudy. Hop. Vstupujete do mé nebezpečné zóny. Takže, wow. CTOS, jo. Tak se tady na to mrknem, chlapiska. Jdeme na to. Co to tu máme? Co musíme hacknout? Projektor, to nám potřebujeme. Vysokozdvižný vozíček. Dobře, hele, tamhle taky kamerka. Najděte strážného s přístupovým kódem. Ježiš, to mě nikdy nebaví tohle z toho jako. Jaký šašta tady má ten kódíček? No. Každý, ty máš kód? Může přivolat posily, to může se na každý, ne? Ale kamera. A tady nějakýho parťáka, běž nějakýmu parťákovi důležitýmu, který bude mít přístupový kód, prosím. Ale to bude někde tady určitě, tam, hele, to bude on, frajer. No jo. Přístupový kód, hackněte se do serveru, jasně, hele, tady máme kamerku hned, kterou můžeme otáčet, nemůžeme ji otáčet, to krucinál. Výbuch, kamera, tamhle. Jaj, to se ale posouváme jakoby po tom bloku, a to jsem, hele, co to je? Nějaký autíčko nový frajer tady? No pojď, já vím, že jsi tam někam zašel. Tětě, přede mnou si nikdo neskova. No tady, hele. Co to máme? Bankovní účet! To se nám hodí, tětě, no, tak, bankovní účet, tak. Super, to bychom měli. A tam máme to hacknout, jo, tak vydrž to, no momento. Výbuch. Já bych si chtěl dostat nějakou tu střechu, no. To bude přestávat ten vozíček, ale. Takže, uno momento, já to tu nějak vyřeším. No a pustíme si ten projekt, protektor, kamera, výbuch, ty nemáš nic, ty taky nemáš nic. Takže, jak to tady uděláme? Vysokozdvižný vozíček. No nic, si sám prostě posunu. Ojojo, můj bože, závada plynu, tak, pak necháme vybuchnout tohohle, z toho, až k němu přijde tenhle, tak. Ale upadky granát, vole, můj bože, taková nehoda, ty vadio. No jo, i to se stává, takže tady máme kameru ještě, a tady ještě něco určitě bude, ne? Výbuch, tak tebe se taky zbavíme. Ne, on to vyhodil. Ani vzhledem. Dveře. Spustí poplach, takže tady máme ový auto. Kamera, hele, ty jsi tam taky u výbuchu. Oj. Bože. Dobře, brána, otevřeme si bránu. To bych chtělo, ať pak neužijeme. A kolik jich tady máme, já bych řekl, že už tady jsou, hele, tady ještě jeden. To zabiju teď. Říkáš, že nemáme žádný třeba tlumič, nebo jen takovýho. Tak a posledně tamhle. No tak, kamarády. Pojď. Koťa. To je oheň zasranej, tak nabijeme, dobré.
Takže to bychom měli. A teď už si to tady krásně můžeme hacknout, než já tady budu hledat, jaká kamera tam vidí, to si to radši udělám takto. Takže kam to jedeme, kam to směřujeme tady, asi takto. Tak to si to tu odemknu. Tak. Tak, proč to nejde tady? Proč to nejde tady, to by mě zajímalo. Tak. Tady to teda nemusí jít. Jo, ne, tady to nemusí jít. Že to pojede nějak takhle. Takhle, ne. Tak, jasně, tady se to propojí tak, teď se to udělá takhle. A tady takhle, úplně easy. A máme to tady nahackovaný. A můžeme se hned hacknout, tady to celý to vyhackujeme tady. Kamerka, hacknout. Hacknout. Tak. Hacknout, super, všechno nahackujeme, kamerka. A tady si hlavneme hlavní stanici, takže teď se nám to hezky zpřístupní a jdeme na to. Doufám, že to nahrávám. Tak. Co to je řídící centrum? No to víme, že to je řídící centrum. Tak, a kde je ta moje kára? Ta je někde tady, že jo? No tak, no pojď. Dobře, dobře, tak. Schováme zbraně. Tak, tady moje auto. To je nádherný auto. Tak. Ale kousek odsaď máme další misi, tady to otočíme jak v americkém filmu a jedeme. Trošku driftu neuškodí. Trošku spálíme gumy. Tak. Super. A teď tady kam jedeme? Provizorní řešení, nebo co to tady? Dobrý, ale tam vyjedeme tady přes tu to tady trošku. Nevadí, ježišmarja. Tak, zavři ty dvérka a jedeme na to. A se nám vrní ten telefon, tyhle, to musí být imrvere vybitej ten telefon, jako nevím. Rusty Tremont. He had such big hopes for this place. All that did was bring the gangs together under one roof. Loyalty to your neighborhood just became loyalty to your housing block. What about everybody else? They got in line, but they got out. Velice zajímavé. Wow, co to je? Zikuje všechny tři bezpečnostní terminály. Dneska to je ale akce, panečku, vezmeme naší káru, to vypadá fakt dobře. Co byste řekli, že to je? Nějaký Mustang určitě to bude. B, jako blbec. Tak. To úplně krásně driftuje, panečku. Tak, já si tam najdu ty študy takhle. Já budu chytrý. Dneska u toho budeme trošku přemýšlet. Tak, počkejte. Jasně. Tyjo, jak je to zbořený tady. Hajzlové jedni. Si nezaslouží. Co je? Ježíš, sorry, rozbusím tělovičku. Tak. Hop, tady dáme dolů. Tak. Nahoru. Výtah. A opky. Tak jsme tady. Co to je za pohled? Do pierdole, my jsme neviditelní. O můj bože. Ten telefon jak tam levituje. Máme tu další takový problém, jak vzali jsme si Harryho neviditelný plášť, asi nejspíš. Ty vole, co teď budu dělat? No nic, budeme hrát prostě, no jako já za to nemůžu. Tak, třeba nás neuvidí, ale je to docela vtipný, ta zbraň takhle ve vzduchu, to. Skryj se, já ho vůbec nevidím, ale co dělá? A tak budeme to, a co? Uvidí mě i ty, uvidí mě i ty ostatní, hele tamhle, frér. Máme snipu? Máme, já si myslím, že někde tu máme snipu, bych já tady máme snipu, no. Tak. Lavičku dostaneš. Tak. Aha, oni jsou taky neviditelní, aha, taky měli Harryho pláštík. Tak, super. Tak to by mělo být všechno. Tak. A co já tady s tím teď? Au. Ale jsem neviditelný už, jak mě můžete vidět? Ako mě můžete vidět? A jak můžu já vidět vás, že? Když vy jste taky neviditelný. Tamhle. No a tak my si budeme hrát na neviditelný, no tak dobře teda, no. Keď vy takhle na mě, tak já na vás taky tak. No a co já teď tady s tím jako? No a proč nemůžu nějak hacknout? Ježíš, dobře. Načíst poslední uložený bod. Nebo restartovat misi. Omlouvám se, že jsem si to restartoval, ale sami jste viděli, že Harryho plášť nějak nefungoval. Takže
Do prdele, my jsme pořád neviditelný. Akože proč? To řitě. A oni mě vidějí normálně, no. Tak jako, to je celkem po... Duch vlez do auta a jede samo auto. OMG, ta hra je opravdu dodělaná, jako. Toto, jako, velice good. A, jako, tak dobré, no, tak to dohrajem takto, no. Hele, hele, tady můžeme hacknout. Jej, hacknu tě, máš už něco důležitýho totiž. Už nemáš, jo? Jo, už zatáhla mobil asi, nebo co. Takže vedu mi tam normálně takhle, asi s ním se já nebudu. A další jdu vás tu vystřílet všechny. Vstupujete do nebezpečné zóny, tak. Tadada, tada, vytáhnu si moji zbraň a vykropím to tady všechno. Ale oni už jsou dobrý, oni už jsou vidět, tak to je v pohodě. Aha, po těch nemám střílet asi, no to nevadí. Takže. Tak, tady hele, vysokost, dvižný vozíček, ten nechceme, ale rád bych si nějak dostal nahoru, jak on se tam dostal? Po nějakém žebříku tady, ne? Ale. O, mi bože, headshot. Aj, čo, tak. A já nevím jako, jestli mi to, proč je, mě to nejde nějak hackovat, nebo já nevím, co s tím, jak tomu vždycky přiběhnu. A nic s tím nejde dělat. Použít jako, co použít. Dobře, a nejspíš asi budu teda muset všechny vystřílet, nebo já nevím. Teda, to se mi, dámy a pánové, ještě nestalo. Dobré, kamera ještě jede. Tak, a tamhle někdo mě viděl, tamhle někdo. Já nevím, kde jsou, tady někde se schovává. Dobrý, je čot, tady taky jeden, tady. Ne, zrovna musím nabíjet. Dobrý, toho máme taky. Poslední tamhle někde. Jasně, když já je zpomalím takhle, tak mě se i ukážou, kde jsou, to je popecka. Takže to nejde tady. Počkej, za mnou, najednou 4. Skrý se. Dobré. Proč se mi ta zbraň přepla na jednu nadávky, nevíte, dámy a pánové? Nějakým si způsobem je tento nějak, nevíte, ne, hej, ale. Harryho plášť funguje! Yes! No, tak to je super. Oh, nazdar, frajeri. Nazdar. Čauko, ty jsi po mně chtěl střílet? Vážně, co je chceš, čiče? Bugla se mi hrá, já za to nemůžu prostě, tak. Tady vlezeme někudy nahoru, to tak bude vypadat, tady nikde. Musím ho schodit mu tady. No, dobré. Nazdar. Čauko, jako to jde? Takže. Tady se skočím nějak dolů. What the fuck game? Jakože, co se to stalo s tou hrou teď, to teda hlava, aha, dobré, Ano, OK, teda. Dobře, Dobré, tak já to celé restartuju a až to tady nějak zase vystřílím, tak se vám zase ozvu. Takže, znova jsme to vystříleli a máme vystříleno, tak, Všimnul jsem si tady úplně krásného auta, takovýhle jeepu s takovýma hezkýma tuningovýma kolama, to se mi docela líbí. To je jakože vytuněný pěkně, to jako musím říct, to si pak projedeme, jestli odsaď pojedeme asi určitě. A teď teda už nejsme neviditelní, jako to je pokrok. A nejspíš už tady budeme moc taky, ano, už tady takhle budeme moc, to minule nešlo, nevím, prostě si to úplně celé nějak googlo takovéhle. Takové to, takže jsem to musel celé restartovat. A aha, oni teda ještě budou jezdit, jasné. Kapito, no jasné. Tak já si tady navazím odstřelovačku. Au, ale takhle to jsem nečekal, kamaráde, to jsem nečekal, že až takhle. Volá posily. To ne, žádný posily nebudou, kámo, žádný posily nebudou. A mě strašně fakt mate tata, strašně mě mate ta... Mapa, úplně to vypadá, že je třeba přede mnou. A odměna za postup, máme nějaké odměna za postup. Hezké, ale taky by mě zajímalo, kolik máme bodů dovedností. Takže tak.
6 bodů dovednosti, tak to si už dáme tady páně jo, hackování bankomatů, přesně potvrdit a konečně máme to, co jsem potřeboval a teď už budeme moc věnovat těm ostatním věcem ty body. Takže to je pecka, to jsem jediný chtěl, protože za to budou peníze a za peníze budou co? Auta, zbraně, ženský domy, byty a takovýhle. Takže tak a jo, dobré, toto jsem si pustil. Zase přijdou nějaký, jo. Tak kde jste, frajery? Kde jste? A teď ono to vypadá, že jsou nějak tak zhruba přede mnou a oni jsou nalevo, jo. No jo, obou dvou jsem tak hezky rozčíst tu hlavičku pěkně. Tak a poslední, jo, to je tady za rohem. Čiže tam doběh teda, no. Tak, ne. Proč, pane bože? Já se ptám, proč? OMG! To snad ne, já si chci vzít auto. To jsem zase nesmrtelný určitě. A oni se ho zase nevíte. To je jako... Já to nebudu každých 10 sekund restartovat, to mě nebaví. Tak ale chci si vzít to auto. Ten interiér vevnitř. Ty krása, jak to vypadá hodně dobře tohle z toho auto. Jajajaj. Škoda, že si takové nemůžeme koupit, tyjo, takový vytuněný. Wow. Celý, nesmíme ho nabourat. Škoda, že tady třeba není nějaká garáž, nebo co kýho. Nestřílejte mi do auta! Jo, vlastně nestřílíš, ty jsi někde tady. Jsi nějaký tady šáša. Takže ukaž, kde seš. Tě dostanu. Mě zajímalo, jestli se to stalo někomu jinému tohle to, že se mu takhle bugla ta postava. Teď jsem si úplně poprská ruku. Tak, ale to už je povolání youtubera, s tím se musíme s tím. A ne, už jsem to nabořil a už mám i odřenou střechu. Ach, nevadí. Tak, pomaličku, že bych s tím třeba zahal domečky. Takhle tamhle brána a jedem. A tam je i to turbo slyšet úplně. Počkejte. Tam je úplně i slyšet turbo, panečku. Tak, taky jste si, teď jsem si tyjo vzpomněl. A tady je taky to auto, zajímavé. Takže, poněvadž my jsme neviditelní a někomu to nevadí, tak aspoň vytáhnu nějak ten telefon nebo něco takového, ať teda... Zjištěná slabina. Zjištěná slabina, pánečku. A kde jako, záchytový ten? To ne, my se potřebujeme, aha, tam máme, můžu jít. Jsem neviditelný, takže ani do dveří se, oh bože, ty krásu, to vypadá hodně dobře, na takovým sloupu. Tak, hekni to, neviditelný ajdne. A jdeme pryč odsaď. Tak, super, ajajaj, pobijte všechny, nebo unikněte. To unikněte se mi zdá líp, tady si vezmeme tohle auto, že to je novější a jedem! Aha, oni mají teda takhle na tu ty káry, ty Viceriore Toresto Camoresto. Takže sorry kámo, sorry, to jsem nechtěl, ty jo, promiň. Takže, úspěch odemčen, jsme něco dostali. Dneska mi jedem, kámo, uhni, takže pecka, nic, nepomohlo. Ajajaj, tady se na mě jich zbíhá, panečku. Hlavně, že jsme neviditelní, to je fakt důležitý, no. Trošku drift tady. Wow, ten se nám docela poved. Ajajaj, hlavně abych nenaboural já. Tyjo, v pohodičce. Tak, kudy. Já se s nima být nechci, protože 100% vím, že bych cípnul. Tak, tady na dálnici pěkně. Tak tady sice nebude žádný most nebo něco takového, ale to nevadí. Já mám rychlou káru, teď jsem si vzal, tyjo, to taky vypadalo docela dobře, to co bylo teď proti nám. Tak. A tady to tak nenápadně švihnem do protisměru. Ty vadil, to asi nebyl dobrý nápad, dobrý, hele, jak tam jede. Ty seš voca, co kdybych tým zabrzdil, aha. Dobrý, tak nic. To ale to vypadá fakt dobře, ty auta, od nich, to se jim povedlo. Ukáže se třeba tady nedá tu nic, to by bylo opět super. Oh, naboural jsi, kámo. Na. Ojejejej. To ještě neumím moc používat, ty vadio. Aj zlední, chcipni, dobře jsem ti dal teď.
Zase nejde semafor a já nemám nabitý telefon. To je chyba. Tady to někde musím zabrzdit. Tady. A tak doprava, dobře. A když no, tak jo, na mě tlačí ty vadio. Wow. A oni si tady, ty krásu, jaj. Ne. Pojď tady doprava, a on to čekal, nebo ne. Co, nějaké to? Strom, škoda, ono netrpil, tak pojedeme třeba sem, tady budou nějaký semafory. Prosím, semafory, krása. Ajaj, ty seš odsa, zrovna do mě musíš jet. Vyjď do tamto. Jo, tady hele, ten beton, ten vypadá dobře. Aj, to se mi povedlo, krása. Tady máme nějaký, Jeď. Ne, to se mi nepovedlo, koukněte, kolik jiný nás pronásledujou. Fíha, a to není dobré, dobré, tak nic, nevadí. Tak a tady už je pobiju. Počkejte, nějaká sniperka, kde máme naši sniperku, dobré, tady. Já nechci střílet do těch civilistů. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, ne, pátý nějak nejde, ten nechce. Ne, to byl civilista, nebo ne, nebyl. V pohodě. O, to bylo jak v Sniper Elite, čeče. Tak a ještě tamhle nám jde, utíká hajzlik. No a máme to, super. Tak, naše kára drahu trpěla trošku z těch, trošku četných nárazů, ale to nevadí, ale tak vememe si tady nějaký to jejich auto, to vypadá taky docela dobře. Teď už můžeš pro koukat. Super, děkuji. Tak ty jo, to vypadá fakt dobře ty jejich auta, to se jim povedlo. To se jim povedlo. Ale víte, co bych chtěl? Nehackovat někoho s tím bankomatem. Abych mu vycucal konto. Nemáte nic tady? Nějaký mobilky tady po ulici? Aha. Co? Žádný telefony tady? Ty vaďo, tak to je masakr. Dneska samá akce, čeče. Tak, provizorní řešení. Mise dokončená, to jsem rád. Tady nějaký ty. Blok 1, blok 2, zjištěná slabina. Nechci žádnou slabinu. Bych rád vycucal nějaký bankovní konto, víte? Abych jako, hele, tohle auto se mi začíná líbit docela. Tohle auto, jestli oni ho sem nějak nepřidali. Tak, tady zaparkujeme. Tak a koukneme se tady po ulici, jestli, jo, já jsem neviditelný, ještě pořád, a nevím, jak se toho zbavit. Kdo by nechtěl být dneska neviditelný? Tak, jo, já potřebuji někoho s bankovním tím, proč nemůžu jeknout třeba tebe, kámo? Zajímavé, že bych chtěl slyšet, co si říkáš, nic, já chci nějaký bankovní konto, ať mám peňažky. Tak, nic. A nebo bankomat by tady třeba někde mohl být. Že bych si vybral aspoň nějaký ty peníze. Co, nic. Žádný hackování tady vůbec. Jakože vůbec. Co se to s tím děje? Ten Watch Dogs. No sami vidíte, co se s tím děje, jako je to celé rozbité, bych řekl. Ježišmarja, on mi se vykecá, co to je? Obchod se zbraněmi, vymyslíme se nějaký prázdní připomínky Brenka, že já jsem nevím. Výrobní nástroje, a v jejich blízkosti se nachází zvukové nahrávky. Najdete všech 9 beden, objevíme se na speciální mise a odhalíte jejich tajemství. Celkový počet získaných beden najdete v informacích o postupu. OK, ale já bych rád nahackoval někoho, kdo má tady ten bankomat, ale tamhle dobré auto. Nemáte nikdo tady, nemáte nějaký, tyhle motorky tady. Hej, to vypadá dobře. Ta, ukradl vám to nikdo neviditelný, to je to, čeče. Wow, to jsou drifty. Takže, dojedeme si asi na misi. Tak, kde je nějaká mise nová, tady vlevo, ne, po té dálnici, nebo co to je tady. Ne, tady se nedá zahnout, sakra jejda, to se mi nějak nedaří ta mapa. Orientovat se tady v té mapě. Tak určitě dám ještě jednu misi. Aha, to je ta, kampaň je u mě v bunkru. Dobrá, jo, takže tady to musíme obět. Ale já bych pořád chtěl bych někoho nahackovat a ještě bych chtěl najít bankomat.
Vy sledujte, kde jsou bankomaty, vy jich uvidíte asi 3000, já uvidím tak možná jeden. Budu rád. Budu šťastný, hele, autobazar, že bychom šli koupit nějaký nové auto. A tak podíváme se do autobazaru, co tu mají, co tu máte, oši. Oni, ježišmarja, ty vole, parkovič jako kráva, vole, vy si tady procházíte, no, zastávka, no, to vidíš, to nevadí. Tak. Super rádik. Chceme to vypnout, ano. Oh, zase jsme nabourali. Tyjo. Vypnout! Problém je, že jsme vypnout. Nějaký výpadky semaforu. Fíha, to je krásné. Zastavit, tak to jsem potřeboval, super. Tohle, to je nějaké rychlé tohle autíčko. To je nějaké rychlé, to se mi páčí, jak to vypadá vevnitř, ale plameny. Jako u každého sportovního auta. Tak. No taky tam budeme, ou, tyjo, to má tendenci i driftovat. Ty krása, ty vadio, tady a, jaj, ty se s tím narvi tady, ty se s tím narvi mi tam takhle vidět, tyjo, neznáš třeba přednost zprava nebo něco takového, teď nic neříká, co, frajere, tak, a neříkejte mi, že jsem žádný bankomat neviděl prostě, ale byl zaznamenán zločin, tak se na to ještě podíváme, na ten zločin tady, oh, sorry, baborak, sorry. Tak no, takový nenápadný hlavně jsem, jo, hlavně nenápadně. Tak, co tam, nějaký zločin, nějaký zločin tam, jo, ježišmarja, to jsem nechtěl, já jsem chtěl vystoupit z toho auta, prosím vás. Tak, jo, já jsem vlastně neviditelný, aha. Na to nesmíme zapomínat. Je tam někdo? Je tam někdo. Tak já se tam podívám. Dávejte pozor na možné hrozby. Jsem neviditelný, žádná hrozba tady není. Potenciální oběť. On mě fakt nevidí, nebo to jenom dělá tak? Tady žádná kamera nevypadá, že by byla. Ale. Zasáhnout! Ajajajaj, zasáhli jsme dobře. Zastavte zločince. To se moc nepovedlo, ale zase neškodnili jsme ho. To je co říct, a ještě si vezmeme jeho auto, aby to nebylo málo. To je zvuk pravý. Jak Honda Civic, tak. Dobré. Ježišmarja, bacha na tom přechodu. To není možné. Ježiš, to by se vypnout tuhle hudbu. Fuj. Měl se autorský práva, ty vadě, jo. Ne, policajti hnusný, ošklivý, zlý. Ty vadě, dneska se mi to nějak nedaří to ujíždění. Hřeby. Tak, tady. Hřeby. Most. Pojede tam frajer. Tak, dobré. Na ručku, a on mi tam zrovna někdo musí vjet, nějaký hovedo. Tak dobré, to už jen tady ujedeme. A budeme moc, dobré. Tak ten zvuk tohle auta, to se mi líbí. Tak a misi, dovednostní bod. Ukažte, kolik jich máme? 5, jo? To je nějak moc. Takže co máme nejmíň? Řízení máme docela, jakože to nemáme vůbec. Snižuje poškození, utrpení, OK, potvrdit, co máme tady. Snižuje pravděpodobnost prážení gumy na polovinu, to se mi nelíbí moc, toto je. Vylepšuje ovládání v terénu na tratě hlíně. To je takový, co to je. Vylepšuje vlastně si skrytý ve vozidle, efektivní přimkání. Aha, to mě zajímá, způsobuje při srážkovičku. To nevím, to jsou takový divný vlastnosti, to nepotřebuji. Boj, to mě bude zajímat víc. Zvyšuje rychlost střelby, no to je už konečně něco, zvyšuje trvání soustředění. Ale, a to je co soustředění? Jo, jasně, tohle z to. A tohle, snižuje poskožení a zvyšuje vybušení, já bych dal tohle. OK, už máme jenom jeden, tak to si necháme. A teď jedeme na tu misi teda, domů jedeme. Jedeme domů!
Tak, kde jsme tady? Paráda. Tam já pořád měním ty pohledy, tak tenhle už si tam necháme. Už mám jenom 3 minutky. Tak, to tam stihnu dojet. Hele, ale tady jsou nějaký ty zbraně, tak na to se ještě podíváme. A hlavně víte, co by tam mohlo být? Bankomat by tam mohl být. Tady nějaký zbraně. A ježišmarja, nevíte, že mám blinker doprava? Kde jsou ty zbraně? Někde tady jsou. Tady? A tady asi. Jo. To je ončo. Nazdar, frajo. Takže jdeme si něco nakoupit. To přesně to chci, tohle. O můj bože, brokovnice, granátomety, odstřelovací pušky. Tady jich je. 45 tisíc. Musíme začít rychle šetřit, protože je tady Desert Eagle. Ty jo, my to ještě tolik nemáme, dámy a pánové. Útočné pušky, ukáž, jaký tady jsou MP5, Vektor, a není tady M, je tady M, ale tu už taky mám. Ne, útočné pušky toho. To je M, to je od, jak je rozdíl mezi tímhle a tímhle. Útočná puška střílející krátkými dávkami, aha, tak to máme já teď. AKčko, hele, ACRko, Goblin, no, tak těch útočných pušek tady je mít. Ale já si tady musím někde vybrat nějaký money, tyjo. Tady ty bankomaty vůbec nejsou. Já potřebuji bankomat! Kurník, šopa. A musíme hackovat lidi, aby jsme měli ty. Hacknout. Já potřebuji ten bankomat někde, tyjo. V každém městě, hele, bankovní účet. Yes, hodnota účtu, $1,300. Tak to je super. Ale taky by, hele, to je tady, aha, tak to je super. Bankovní účet, kolik máme peněz? Hele, peníze dáme si do kapsy. $53,000! Oh yes! Bingo! Ty vole, to je peněz. Takže, jdeme si koupit nějaké zbraně. Ty vadio, tak z toho bankomatu jsem asi nevybral nějakou delší dobu, protože tolik peněz, ty brďo, i když jsme neviditelní, tak si určitě něco koupíme. Já chci granátomet, držu hubu. Jdeme od znova, ale už jenom 13 minut, bohužel, takže díl natáčet už nemůžu. Protože se to vybije. 4000, to si koupím, plno. Co tam máme ještě? Odstřelovací granátomet, jaký tam máte ještě? Pumpovací granátomet, ne. Nějakou odstřelovací pušku, kde jsme si koupili za 45 tuhle. Poloautomatickou nějakou, ne, to ne, ale chci toho deserta. Deserta si chci koupit určitě, super. Tak a to by bylo všechno a chci si koupit nějaký nový auto. A tady je, počkej, vše, nějaký doplnit munici, to taky chceme, tak. To je 40 tisíc brokovnic, to taky nebylo špatný, ukažte. Nic víc se mi tady moc nelíbí, ale máme granátomet, přeji hezký den, děkuji. A teď se podíváme na nějaké ty káry, ať máme. Takže motorky, to nechceme, ale masl. Jo, to jsou auta, že bych si koupil tohle za 15, to zelený, anebo tohle, ještě spojíme, nákladňáky to nechci, ne, to je trapné, sportovní, ty, ale tohle, co to malý, to taky nevypadá špatně, výkonný, kolik stojí výkonný, 50, tak to jo, to si ještě počkáme, těžká, to nechci, nic, sportovní, to už máme skoro všechny, ale já si koupím tohle za 15, kolik máme? 34, tak to si můžeme koupit dvě. Tak to si, ne, to nechci. To zelený chci, tohle. West Pit HMI, to si chceme koupit. Tak, tohle, to si chceme koupit. A ještě si koupíme motorku nechci. Koupíme si, ještě nějakou sportovní káru. Si koupíme tohle, to vypadá docela hezky. Tak, a tím se rovnou projedeme. Tak. OK, tak kde to máme? Super, tamhle to na nás někde čeká.
Tamhle ano, už to vidím ve prostřed silnice. Nemáte nikdo bankovní účet? Nemáte? Nemáš bankovní účet? Nic, dobré. Tak, ale tak prostě Aiden si na chvíli zmizel, měl chuť prostě, no tak nevadí. Ty jo, to vypadá jako Fiat toto. A jedem. Oujaj, to se nezdá, ale to bude rychlý tohle autíčko, tak. Co to je, co to je? A zastávka to je, to nevadí, tak, ale jdeme domů. Civilista zraněn. Omlouvám se, někomu jsem přerazil hnátu. Tak, ten most už. No tak, toč se ke mně. Ha. Díky bohu. Ne, hlavně ne do vody. OMG prostě. Jako, sorry lidi, ale ta hra absolutně není dodělaná. Ale konečně vidíme Aidena, konečně vidíme v tom autě Aidena, no tak aspoň něco, že. Ty krásu, to si děláte se mě srandu, co když vystoupím? Aha, tak moje auto je neviditelný, aha, tak ok, dobře. A teď nemůžu hacknout ten most, jo? Omg. To se mi snad jenom zdá. Dobrý, já tam doplavu, protože na to nemám náladu na toto. Fíha, dneska je to teda hodně zabugovaný, ale hodně zabugovaný. Doufám, že příštím díle to tak nebude. Čiže to bych to asi rošlapal. Tak, máme tady nějaké auto. Ne, já tam dojdu pěšky, protože na to nemám nervy. Skovej ten telefon a už jsme úplně neviditelní. Takže no to je, aspoň se podíváme po tom prostředí, jaký to je. Připadám si jako kdybych měl free kameru, nebo nevím jak to nazvat. Protože prostě Aiden, já nevím jako. No zbraň, hele, máme ten nový granátomet někde. Kde máš ten nový granátomet? Kam si ho schoval? Kde máme nový granátomet? My nemáme granátomet. A máš dezerta aspoň? Tady je dezert. Oh, ten je drsnej. Ty krása, to jsem rád, že jsem si ho koupil. 8 nábojů, skoro jako v reálu. Ten má 7, ne? Snad. Nebo 8? Má 8 nebo 7? No to já teda nevím teď. A kde máme ten granátomet? Ten nemáme. A tady je náš granátomet. Fiat, a to bude taky dobré. Ten máme si to plejtvat, tam je totiž málo těch určitě. No jo, jenom 8. Na 8 mám to tak. No, dobré. Takže, jdeme k sobě domů. A tady si to už uložíme. Balíček. Babičin bulldog, aha, tak to je on, babičin. Omega, takže já musím to totiž natáčet jenom 8 těch, odejít, ano, chceme odejít, tak. Super, a jdeme, jsme neviditelný, bacha, nikdo na nás nemá. Nazdar, Klara, nebo jak se jmenuješ, to nevíš, co, nevíš, jak se jmenuješ. Ale já si jdu každopádně lehnout, já už si jdu žádný, ale hele, tady to je serveru, čeče. Ty, já na tom jde určitě Facebook, nebo něco takového. Celý YouTube na tom jde. Tak. Ale už si to, ty jo, koukněte těch obrazovek, taky masakr. Tak, tady si někdy můžu vyspat. Kde se můžu vykrápat tady? Kde to je? Tady v tom kontejneru určitě. Tak, super. Nedostupné. Z jakého důvodu nedostupné? Nevadí, tady použijeme asi nějaký počítač. Takže ještě se musíme vrhnout do této mise. Ty jo, koukněte, kolik obrazovek tady použít. Nejde mi to použít, prostě to nejde. Nevím z jakého důvodu, ale ok. Zavřít video. Nejde to Ečko, tam zmáčko. Takže každopádně tohle, co pro tohle video bylo absolutně všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, můžete dát like, pokud jste tady poprvé, můžete dát odběr a já se s vámi loučím. Maňána!